Zdravím všechny posluchače, mé jméno je David Sobotka a vítám vás u poslechu nebo sledování dalšího dílu BC Castu, podcastu, ve kterém si povídáme s lidmi spojenými se Žďárským gymnáziem. Hlavním tématem tohoto třetího rozhovoru BC Castu bude architektura a i proto tu dnes mám absolventa našeho gymnázia a zároveň architekta Tomáše Bezchlebu. Dobrý den a děkuji, že jste přijal naše pozvání. Dobrý den. Nejprve vás pro naše posluchače krátce představím. Po studiu tady na našem gymnáziu jste vystudoval architekturu a urbanismus na ČVUT, následně jste působil v jednom architektonickém ateliéru a před zhruba 10 lety jste založil vlastní. Já bych se teď rád vrátil úplně na začátek a zaměřil se na to, jaká byla vaše cesta k profesi architekta. Když si tedy vzpomenete na dobu, kdy jste studoval tady na Gimplu, co se vám jako první vybaví? No úplně přemýšlel jsem o tom, protože jsem čekal nějakou otázku v souvislosti s gymnáziem. Co se mi vybaví? Asi bezstarostnost, mládí a takový jako ten pocit. Bavili jsme se vlastně před podcastem o tom, že jsem tady byl nedávno na dní otevřených dveří a v podstatě se mi vrátila taková emoce, že vlastně to bylo příjemný, velmi příjemný, až mě to jako dojalo být zpátky v té budově, kde jsem strávil nějaký 4 roky a vlastně jsem tady téměř 20 let nebyl. Jo. Takže jako příjemný pocit je v podstatě porodení s gymnáziem. To asi bych k tomu řekl víc jako nedokážu si vybavit. A když ještě teda zůstaneme u toho Gimplu, tak co vám náš Gimpl dal do života, ať už z pohledu vaší profese nebo obecně něco, co jste potom později využil a byl jste za to rád? Já si myslím, že tak asi nějakou všeobecnou znalost, protože celkově ani ta profese je obrovsky rozsáhlá. To znamená, že jakákoliv znalost mimo tu běžně předpokládanou znalost té architektury je vítaná, vlastně vám rozšíří ten obzor. A u toho gymnázia spíš jako vlastně nějakou představu, že je občas se potřeba i učit a že je fajn, jakože spíš bych řekl, že mi to nevzalo chuť se učit. Což si myslím, že občas u těch škol, nevím jestli dneska, ale třeba základní škola, kam jsem chodil, tak taková nebyla, jako jí třeba dneska moje dcera na jinou školu. Tu chuť se učit, asi to si myslím, že udržet v těch lidech, to si myslím, že ten Gimpl jako udělal velmi dobře. A jak jste se tedy k profesi architekta dostal? Byla to vaše první volba, nebo jste zvažoval i jiné obory? Nebo byl jste rozhodnutý už dlouho předtím? Ne, úplně omylem. Jako to v podstatě bylo, můj otec je programátor, dělá automatizaci a tak jsem se motal kolem počítačů, že mi to jako přišlo jako možná volba. Ale pak jsem vlastně spolužáka na Gimplu, který se cíleně velmi jako, že chtěl být architekt, připravoval se. Tam jsem si nějak v podstatě zjistil, že ta profese, já jsem viděl samozřejmě, že existuje, ale nějak se mi otevřela, že by to mohla být i volba. A protože jsem, myslím, jako technicky založený, ale zároveň baví jako hodně kreativa, a tak jsem jako řekl, že by to asi nemusela být špatná volba. Začal jsem trochu kreslit, jako jsem do té doby taky chodil kreslit, dělal jsem nějaký kreativní věci nebo umělecký, ale ne cíleně vyloženě. Takže to bylo v podstatě ve čtvrťáku až na Gimplu. Jsem se rozhodl, že to nebylo nějak připravený, ale i díky tomu, že vlastně ten Gimpl je rozsáhlej. A to si myslím, že je hlavně to jako výhoda toho Gimplu, že vám dovolí se rozhodnout. Takže neměl jsem to rozhodlý a vlastně původně jsem myslel, že budu programátor nebo že budu mít život spojený s počítačem a jsem hrozně rád, že se stala tady v podstatě náhoda, že jsem to směřování změnil a že jsem teďka architekt. Takže. Komu byste tedy studium architektury doporučil? Jsou nějaké vlastnosti nebo dovednosti, které je dobré mít, když o ní člověk uvažuje? Třeba to kreslení? To je jako určitě dobrý. Já nevím, jestli to dokážu jako říct. Já si myslím, že to je jak u všeho, že to hlavně vás to musí bavit. Jo. Já mám trošku pocit, že jednu dobu, nevím, jestli to ještě furt, ale jednu dobu ta pozice architekta nebo ta profese architekta byla jako tak, jak kdyby módní, když řeknu v úvozovkách. Že spousta lidí to šlo studovat jenom z toho důvodu, jako že jsou architekti a ta profese, pokud vás nebaví a nechcete ji jako dělat vyloženě, že jste pro ní zapálený, tak je jako zbytečně náročná, aby tím člověk trávil čas, že ho to nebaví. Jako je to opravdu jako hrozně obsáhlý a pracný. A co se týče i té školy, tak samozřejmě technické myšlení, prostorové myšlení, kreativní myšlení, ale opravdu velký, široký záběr skrz veškeré disciplíny. A minimálně na té škole jako velká pracovitost, protože některé ty projekty, co se týče třeba ateliérový, různý jako ty větší, nebo diplomky, nebo bakalářky,
tak to já mám spojený prostě jako s nespaním, s nocovkama a s tím, že člověk prostě to jel odevzát po 3 dnech bez spánku a usínal v metru. A jo, byla to jako sranda, ale úplně dlouhodobě to je neudržitelný, ale jako je asi opravdu, jak u čehokoliv, ty lidi by mělo je to hlavně bavit. Jako, to je důležitý. Takže i studium na vysoké škole pro vás, bylo to náročné? Já nejsem úplně jako příkladný student, takže jako náročný to bylo. Já jsem jako prodlužoval si o rok, ale to nebylo s tím, že by to bylo tak náročný, spíš já jsem úplně jako si žil hodně ten studentský život. Nelituju toho. Moji rodiče akorát pak se jim to trochu prodražilo samozřejmě o ten rok, ale ta škola není žádná, podle mě není neudělatelná prostě. Pokud zvládnete jako žďárský gimpl s nějakýma rozumnýma známkama, tak ta architektura není prostě složitá nějak jako ta škola. Když se teď posuneme k vaší každodenní práci jako architekta, tak mnoho lidí může mít pocit, že architekt jenom kreslí, ale já bych se chtěl zeptat, kolik vaší práce tvoří ta kreativní část a kolik ta administrativa, komunikace s úřady či klienty, nebo úplně něco jiného, co běžný člověk vůbec nevidí. To závisí opravdu na setupu toho ateliéru, kolik máte lidí. Jo. Určitě jako ta samotná kreativní práce, až bych ji dělal rád jenom, tak to je nereálný, protože vlastně já ten ateliér vedu, musím se starat o ty lidi, musím se starat o biznis, schánět zakázky, bavit se s klientama a to zabere hroznýho času, pak administrativa kolem těch věcí a v podstatě být nad tím a hlídat, jestli všechno běží tak, jak má. Ale ta kreativní práce se snažím dělat si nějaké jako bloky zavřený, kdy prostě nemám telefon, nemám nic a prostě něco vymýšlím, ale hodně už je to o té spolupráci, že jak jsem říkal, jako je nás už 10 lidí v tom ateliéru, takže já už jsem ty věci delegoval, že já nekreslím stavební povolení, já nevyřizuju úřady, ale jako jsem nad tím a hlídám, aby to ty lidi udělali, aby to bylo v pořádku, ale už tam jako kolegové, kteří to dělají líp než já, protože byla ztráta času, abych já takovou věc dělal, protože oni udělají efektivněji, rychlejc a líp a já zase dělám líp jiné věci. Takže, ale jako obecně ta návrhová část může být prácnou 20-30% maximálně a to jako je hezký. Zbytek je hodně jako komunikace s lidma, řešení problémů, který nastávají, prostě administrativa, všechno jako ty věci okolo, prostě to spektrum je obrovský. A když se tedy posuneme k těm projektům, které máte třeba i na vašich stránkách, dovidět, tomášbesklava.cz, tak co byl ten nejnáročnější projekt, na kterém jste pracoval? Vzpomenete si na nějaký? No nejnáročnější, tam bychom se museli jako prvně specifikovat nejnáročnější v čem. Jo. No, jako můžeme říct klidně časově, nebo tam byly nějaké složité požadavky klienta, které jste... Já bych to spíš rozdělil jako jinak, protože jsou projekty, které jsou náročný a je to dobře, že jsou náročný, protože, abych to vysvětlil, udělat dobrý projekt není jenom o architektovi, jako je to menší, nebo ne zmenší, ale jako maximálně z polovičky to je o architektovi, ale druhá půlka je ten investor, který vlastně musí vědět, proč si to architekta platí, musí být naladěný na podobnou notu, musí být ten investor ochotný to dotáhnout. Kdy vlastně v určitou chvíli a jedno, kolik ty lidi mají peněz, ty investoři, tak je to třeba přestane bavit už časově. Takže jako když potkáte člověka, který to vidí stejně jako vy, má na to peníze, aby to zrealizoval a dá vám tu možnost a zároveň vás i někdy podpoří, že jako to chvilku tlačí i on, že třeba už vy nemůžete a on řekne, hele, ještě to bude doděláme, já to chci v tom detailu, tak vás to potěší, jako dotáhnete to. Tak jako z hlediska náročný a projekt, který dopadl skvěle za mě, tak je administrativní budova na Jamské, kterou jsme dělali pro stavební firmu Řádek. Jsou naši klienti, pro který děláme jako hodně věcí. Tak to si myslím, že dopadlo skvěle, protože to je barák, který se povede párkrát za život udělat. Jo? Tam je všechno zapadlo. Detaily, materiály, zpracování, provedení, jako super. S tím jsem hrozně spokojený. Bylo to náročný, bylo to dlouhá práce, ale jako stálo to za to. A pak jsou věci, které jsou složitý třeba administrativně, kdy teďka chystáme výstavbu na Klafaru, bytový dům Remízek a tam vlastně jsme k tomu přistupovali tak, že ten investor měl pole, kde měli stát podle územního plánu domy. A my jsme se domluvili, že to je blbost zastavovat pole domama, rodinnýma, protože to je plýtvání pozemkama. Takže jsme dokázali prosadit na městě, že tam budou bytový domy, dokázali jsme to prosadit na památkářích a jednalo se o to, že třeba rok trvalo vyjednávání s městem,
s Vaskou, museli jsme dělat prostě podklady pro ministerstvo kultury, protože to spadá pod ochranný pásmo Zelené hory, jednalo se na ministerstvu, jednalo se prostě různě, ale výsledek je ten, že vlastně místo 8 rodinných domů tam bude 44 bytových jednotek s podzemním parkováním v krásném standardu, takže se takový platí, ale zase to je podobný, to je stejný investor jako na tým Jamský a je to člověk, který, nebo jsou to lidi, kteří vlastně jsou ochotní to projít tu cestu složitou a ten výsledek za to stojí. Takže to třeba jako je zase složitýho z jiného důvodu. Ne. Na vašich stránkách máte nějaké projekty jako novostavby, nějaké rekonstrukce starších domů, tak co máte raději, nebo dokážete říct, jestli máte raději práci na úplně novém domě nebo na rekonstrukci nějakého staršího? No, úplně ne, spíš řeknu to jinak, odpovím jako u té rekonstrukce je, ať se to může zdát složitější, tak ono dost často ty omezení vám dokážou ukázat cestu hodně. Jo? A když stavíte na volné louce, to je třeba příklad toho bytového projektu tady ve Žďáře, tam je pole, tam nic není a ty možnosti byly neomezený v podstatě. A je těžký najít vlastně to správný nebo pro vás správný řešení. Když to u těch rekonstrukcí, ať je to třeba složitější technicky nebo i procesně, tak to omezení vám dokáže, jak jsem říkal, ukázat tu cestu a v podstatě v určitým slova smyslu to může být jednodušší. Jo? Ale obě ty věci jsou fajn. Myslím si, že ty rekonstrukce dneska dávají hodně vždycky, ale jako dávají hodně smysl, protože nemáte kam stavět. Tak pozemky ve Žďáře nejsou, moc nebudou. Ty domy tady stojí, některý jsou prázdný nebo jsou vybydlený a jako hodně se věnujeme rekonstrukcím taky, pokud to jako je možný. Takže ale je nám to asi jako jedno. To fakt je spíš, že je dobrý projekt a špatný projekt. A jestli to je bouda někde prostě na poli, anebo jestli to je bytový komplex, to je jedno. Když vejdete do nějaké místnosti, kde jste třeba ještě někdy vůbec nebyl, tak je něco, čeho si všimnete jako úplně první, něco, čeho si běžný člověk třeba vůbec nevšimne, ale vás to praští do očí? To nedokážu říct, spíš bych řekl, že třeba když jako někde chodím, tak se dost jako koukám třeba i nahoru, což lidi nekoukají, jakože tak jako prohlížíte si věci, které si běžně lidi neprohlíží a hodně jako věci ošahávám, jo? Že šahám na stěny, na dveře, na prostě jaký má ten materiál pocit, jestli ta stěna je hrubá nebo hladká, jestli ty dveře jsou lakovaný nebo dýhovaný nebo laminový, prostě jestli to vrže, jak je klika v ruce, tak spíš jako ty věci ošahávám a všímám si třeba, jestli tam je jako akustika, jestli tam je jako echo nebo tam není, jestli v tom baráku je hluk, jestli tam svítí. Asi jsou jiné věci, co na těch objektech vnímám, ale není to, že bych jako do místnosti přišel a kontroloval prvně tohle. Jo? Ale myslím, že lidi většinou nešahají na stěny, tak to já dělám hodně. Máte nějaké materiály, které používáte rád ve svých projektech? Třeba dřevo, kámen nebo něco úplně jiného? Úplně jako, že bych měl preferenci materiálu nemám. Neděláme moc dřevostavby, ale to z důvodu, že jsme se k ním nedostali, je to technologicky jako hodně jako specifická záležitost, ale chceme taky to rozšířit. Ale s materiálům spíš se snažíme používat materiály, které nejsou módní, které jsou nadčasový a hlavně který umí jako dobře stárnout. To si myslím, že je jako důležitý, když ty materiály třeba jsou na pořízení ze začátku jako dražší, tak tím, že vám vydrží v podstatě do smrti a tu patinu dokážou držet prostě takovou, že to je furt hezký, tak je to levnější ve výsledku. Jako by se to vysvětlilo lidem, když stavíte barák a už ty peníze opravdu nemají, tak ať si dávají kamennou desku do kuchyně, jako hezká rada, ale když ty peníze nejsou, tak nejsou. Ale když dáte laminou, tak to se časem otříská. Když dáte kamenou, tak s ní můžete umřít jako veselé a bude furt hezká. Takže jako spíš, aby ten materiál byl pravdivý a aby uměl jako krásně stárnout. To je důležitý. Může být pak jakýkoliv. A vzpomenete si na nějaký moderní prvek, který dnes lidé chtějí mít jako velice často ve svých domech? Jako nedokážu nic identifikovat přesně a my děláme ty domy všechny jako individuálně, nebo i ty stavby, to znamená, s těma lidma se hodně bavíte, jak žijou a pak to z toho nějak vyplyne. Osobně třeba, a nevím, jestli to je ještě v současné době, ale vím, že hodně lidí jako chcou mít propojený obyvák s kuchyní a s jídelnou, jo? S čím, že já úplně jako nesouhlasím plně, pokud nemáte samostatný ještě obyvák někde, protože ve chvíli, kdy je provoz v té kuchyni, tak máte prostě vyblokovaný 3 místnosti, hlukem třeba.
Jo, takže to je taková věc, která aspoň se domnívám, že v určitým jako okruhu lidí nebo v určitým okruhu projektů je módní a kterou třeba já si myslím, že není úplně v pořádku. A dost často po nás někdo chce a pokud se nám to podaří jim to vysvětlit, že třeba ta kuchyň se dá aspoň zastrčit nebo se dá třeba nějak oddělit, může být propojená, dá se třeba zašoupnout, tak je to fajn. Mm-hmm. Musel jste už někdy klientovi rozmluvit něco, co byla vyloženě katastrofa z vašeho pohledu jako architekta, i když on si to moc přál? Stává se to vám to častěji? No, myslím si, jako, že bych... Já si myslím, že ty lidi je potřeba výst... možná ještě jinak to řeknu. Architektura v mém podání nemá být, že vy jako ukazujete lidem, jak by měli bydlet. Vy hledáte tu cestu s nima. Architekt jim ukazuje možnosti a cesty a vlastně je průvodce v rámci celého toho procesu. Architekt není ani umělec, aspoň tak, jak to vnímám já. Vy prostě máte těm lidem ukazovat, jak to jde, co by mohli chtít, co by nemuseli chtít a vlastně jim ukázat to spektrum a pak to spolu nějak jako kurátor vlastně vybrat. A ve chvíli, kdy už to pak vyberete, tak jim už nachází ta profese, kdy už vyřešíte technické věci, návaznosti, materiály, aby to bylo v harmonii. Takže ideálně já věnuju dost času klientům na začátku, než vůbec spolu začneme pracovat, tak si sedneme a jim ukážu, co děláme, jak to děláme, kolik to od nás stojí a co od nás mají čekat. Aby právě jsme se vyhnuli tomu, že přijde člověk, který od nás bude chtít oranžový barák, nevím, s kulatým vikýřem a s bazénem na střeše třeba, když vlásnu nějaký nesmysl. Takže se snažím tomuhle předejít, ale samozřejmě tím, že ten architekt má být ten průvodce, tak ty lidi mají, to má být jejich dům. Takže pokud to není úplně jako proti našemu přesvědčení, tak já těm lidem ukážu možnosti, když s tím nesouhlasím, tak jim to řeknu. Pokud to ale je jako v intencích, že to je jenom, že já bych si to neudělal, ale pokud to tak chcete, já vám řeknu argumenty, proč bych to nedělal a pokud i přesto na tom budete trvat a není to proti mému přesvědčení, tak vám to tak uděláme. Jo? Že furt to je dům toho člověka, který to platí. Pokud by to samozřejmě pak mělo následky do veřejného prostoru nebo do ulice, tak to už je diskutabilnější, ale pokud někdo chce, já nevím, šišatý obyvák nebo něco vevnitř specifického, já nemám právo to soudit. Já mu můžu říct jako svou zkušenost, že bych to třeba dělal nebo nedělal. Pokud by někdo chtěl prostě ostře oranžový barák v ulici, která je celá bílá, tak bych třeba potom bych se nepodepsal. Jo? Ale to se snažíme, myslím si, že i tím, co máme na stránkách, co děláme, tak my už tím jakoby si zužujeme ty lidi, kteří vůbec za náma chodí. Pak i tou schůzkou s nima, tou prvotní, počáteční, která může trvat klidně hodinu, dvě, úplně prostě pak se můžeme rozejít a vlastně spolu nedělat. Ale já jsem jim těm lidem jako vysvětlil, jak děláme, co od nás čekat, aby jsme se tomu vyhli. Takže tomu je lepší jako předejít, takže to v podstatě nemáme tak, že bychom jako někomu řekli, prosím vás, nedělejte to. No, tak to se většinou nestává. Když ještě zůstaneme u vaší práce jako architekta, tak vnímáte, že se vaše práce nějak mění v posledních letech, třeba vlivem digitálních technologií, nějaké nástroje, které používáte třeba? Určitě, tak to si myslím, že celkově ten pokrok technologický v tom je poznat. My zase tím, že neděláme jako v obrovský projekty, tak třeba neděláme, že bychom dělali v BIMu, což je jako informační model budovy, složitý software. Děláme normálně, kreslíme v klasických AutoCADech, ale už od začátku, co vlastně ateliér mám a co jsme měli ten předchozí, tak hodně dbáme na to, aby veškeré ty projekty byly dělané ve 3D, aby to bylo dělané ve vizualizacích, aby ty lidi to viděli, protože běžní lidi vůbec z toho plánu nic nepochopí. Nebo to nemyslím teďka špatně, ale prostě my potřebujeme v tom návrhu a v celém tom procesu, aby ten klient tomu plně rozuměl. Takže všechny ty zobrazovací techniky využíváme co nejvíc a samozřejmě ten pokrok je takový, že dřív udělat vizualizaci bylo peklo, protože ty softwary byly šílený, byly strašně složitý, všechno to trvalo a dneska ten software je velmi jednoduchý, můžou to dělat lidi, kteří se tam to naučí za měsíc v nějaký rozumný kvalitě a jde to krásně se stromama, ze vším. Dřív udělat prostě velkou vizualizaci se stromama bylo nereálný, co všechno dělalo ve Photoshopu, bylo to komplikovaný. Jo, do toho stejné věci jako umělá inteligence, kterou používáme hodně pro nějaký rešerše, nebo když potřebujete vysypat ze zákonu, něco, tak tam nahrajete zákon, že jo, zeptáte se, co z toho platí pro můj případ, ono vám to vyplivne. Internet celkově, dostupnost všech věcí, Instagram a tyhle věci, které zase máte knihovnu veškerých projektů, který si vyberete, tak máte prostě, vidíte, tvoříte si obrovskou knihovnu v hlavě vizuální, dřív nemožný, že byste musel cestovat nebo si půjčovat nějaké knížky, které jsou dost drahé. Takže
to všecko, ta dostupnost samozřejmě, tím, jak je to spektrum široký a dostupný všechno, tak tím pádem je to i komplikovanější. Všechny technologie to zároveň ulehčují i zhoršují. Ale využíváme. Když se posuneme k vašemu pohledu architekta na Žďár, tak co by se podle vás mělo ve Žďáře změnit? Vašeho pohledu? Já si myslím, ohledně jako Žďáru, Žďár se posouvá podle mě dobrým směrem, že tady se hodně věcí jako zlepšuje, ten veřejný prostor se zlepšuje, náplň různých ploch je jako zajímavá. Osobně mě, co mě mrzí, je, že ve Žďáře nevznikla podle mého názoru za veřejný peníze jedna jediná věc, která by jako splňovala jako špičkový parametry architektury. To je jako obrovský problém, protože si myslím, že veřejné zakázky a veřejné budovy mají ukazovat prostě to, jak se to má dělat. Což obecně je v Čechách problém, ne všude. Jsou obce jako Líbeznice nebo Litomyšl, kde to jako umí, ale je to hrozně složitý v rámci té legislativy, kdy vy musíte soutěžit na cenu, nebo když to nechcete dělat na cenu, tak je to velmi komplikovaný, pak to musíte postavit. Takže myslím si, že to mi tady chybí. Jo, obecně se dá říct, že ten Žďár nejde špatnou cestou, podle mě. Jo, jsou tady samozřejmě nějaké asi problémy, ale to bychom se zabíhali nějak do detailu zbytečně. Ale jako co já vnímám, jako to, co mě by udělalo radost, by tady za veřejný peníze vznikl jako fakt kvalitní projekt. Můžete něco třeba konkrétnějšího, co byste si tak jako představoval? Mně to je jedno, jakýkoliv barák by byl jako skvěle udělaný. Mně to úplně jedno. Jo, tady máte věci, že jsou na půl. Ono to stojí podobný peníze, ale to na půl. Jako všecko. A to mě jako vadí, že to není dotažený. Prostě, no to stojí strašný jako energie, je to náročný, ale jako za mě to stojí. Jo, to prostě třeba ve Švýcarsku tam ty věci veřejné jsou prostě drahý a jsou skvělý. Protože to je z veřejných peněz. A z veřejných peněz nebudete dělat věc, která bude za 5 let šedá nebo zelená, protože tam byla fasáda. Nebo se na tom ty lidi víc zamýšlí, prostě tu funkci a prostě to. A ty projekty stojí úplně jiný peníze teda samozřejmě, ale vyplatí se to, protože ten dům tam pak ovlivňuje to prostředí 20, 30, 40 let a je skvělej. A ukazuje, že takhle se to má stavět. A tady je to takový... A napadá vás něco, co by se teda mohlo změnit, aby se to posunulo lepším směrem? To je vždycky, já si myslím, jako to je vždycky o lidech, jo. Já si myslím, že třeba, jak je zastupitelstvo nebo respektive rada žďárská současná, nebo už třetí období si myslím vlastně, jak byla ta změna větší, tak já si myslím, že to posouvají dobrým směrem. Ale myslím si, že by to byla třeba cesta, nevím, kdyby měl Žďár architekta má, ale ten architekt není samospásnej, takže by musel mít třeba někoho, jako je nějaká architektonická komise, což má třeba Nový Město na Moravě, a musel by zaměstnat člověka nebo lidi, který by každý ten projekt třeba brali, jak kdyby byl pro ně, aby opravdu ten člověk na tom byl zainteresovaný a věděl o něm. Ty lidi řeší moc věcí a v podstatě do hloubky nejsou schopni jako obsáhnout. Jo? Takže, ale zase to by muselo jít nepopulární cestou, kdy když na městě se udělá nějaký místo, že je poradenský, což si myslím, že je v pořádku, protože to jako nakupovat si informace a znalosti je úplně v pořádku, tak budete poslouchat z druhé strany, že se splatí nějaký konzultant, jo, nebo něco externího, protože tam ty lidi jsou, nejsou na tom úřadě, nejsou lidi, kteří tomu rozumí. Jako, ani by tam neměli být, proč by si měli platit jako architektonický odbor Žďár, to ne, ale máš se nakoupit ty věci, máš se nakoupit ty znalosti. Ale jako běh na dlouhou tráť, my jsme tam měli s městem na to téma rozhovory prostě s lidma, jako se starostou třeba tak. Vnímáme to podobně, je to těžké, to je jako složitý tohle. Ale určitě by to chtělo, aby tam bylo víc lidí, kteří to dokážou prostě od A do Z odřídit. Třeba manažeři projektů, který mají ale už i přesah do té architektury. A samozřejmě adekvátně důležitosti budovy, jo, nebudeme asi. V poslední době se tady určitě hodně věcí změnilo, jak jste zmiňoval. A co teda podle vás se povedlo a co šlo tím dobrým směrem? Myslíte jako ve městě? U nás to je Žďáře. Starší věc je náměstí, to není špatný, akorát to hledá jako náplň a asi bych diskutoval o tom, jestli nahoře má být parkoviště. Já si nemyslím, že by to je jako nutný, že by měl být spíš nějaký parkovací dům trošku někde jinde, mimo náměstí, anebo by to mělo být brutálně drahý parkování v centru města, jako ale strašně drahý.
dobrá je od Rudy, kdy má nádražní, že jo, pěší zóna, ale to je takový předláždění, ale je to fajn, ale nezměníte to podstatný, změníte ty soukromí baráky, které nejsou moc hezký. Těším se, že se to dotáhne na nádraží, to by bylo jako pěkný, kdyby ta třída celá došla až nahoru. A co se týče nějaký náplně, tak se těším, až se dokončí teď vlastně nějaký skatepark, tak tam to místo si myslím, že je jako fajn, že to pro mladý děcka, že tam jako je hodně živo, až se ta celá zóna dodělá. Nehodnotím kvalitu, já nevím, jaký tam jsou jako zase pozadí, není to dodělaný, ale to, že tam bude jako velký prostor na skatey, bude tam prostě hřiště, budou tam nějaký, nevím, co tam všechno ještě má být, ale bude to nějaká zóna sportovní, tak to si myslím, že je fajn. Jo, myslím si, že je fajn, že tady jsou ty stezky a postupně se rozšiřujou. Jestli se bude dělat na Klafaru park, nevím, jak bude vypadat přesně, že jsem se o to úplně nezajímal, tak to si taky myslím, že je fajn, že se farský humna dělají, prostě, že se tam vznikly nějaký hraní, nejsou tam teda bohužel velký stromy, který by za mě třeba je věc, který by to město klidně mohlo investovat, že by prostě koupilo zrostlý stromy. Jo, vy tam zasadíte malý strom a ten bude za 20-30 let hotovej. Tak připlatíte jako sice výrazně víc a ten stín tam bude. Jo. Ale já nevím, vy jste jako výrazně mladší, ale já si ty farský pamatuju, tam jako nic nebylo, tam byla prostě navážka, pak se to zhrnul, dělal jsem tam trávník a prodal se to za park. Jo. Ve chvíli, až když se tam udělal ten kávavan a začali se tam jako dít, že tam musí být nějakou funkci. Takže jako myslím si, že ty náplně a ty věci jako někam jdou a trvá to. Jo? Jak se soutěžili různé věci ve žďáře, trvá to prostě. Ale ten směr si myslím, že není vůbec špatný. A když se teď už bychom se teda dostali dál od architektury, tak v poslední době, už jste to i zmiňoval, vidíme velký rozmach AI, umělé inteligence. Používáte ji vy i v soukromí? Máte nějaké nástroje, které rád používáte? Jo, určitě. ChatGPT. Takže klasicky ChatGPT. No, já mám placené, já prostě tam mám položky a spoustu různých věcí. Recepty, stravu, jestli mám ještě tohle jíst, nebo už pak přiberu, něco mám vařit. Jo, že si už to nechci tohle řešit a nechci jako, mám kuchařek hromadu doma, ale řeknu, hele, chci tohle, mám tyhle 3 suroviny, šup, něco mi to vyplivne, chci někam jet, tak už nehledám přes Google. Prostě napíšu, chci jet takhle, takovou činnost si představu v tady tom okolí, tam se chci najít, tak mi to jako vyplivne ty věci. No to je občas dost hloupý, teda asi nemyslím, že to funguje úplně skvěle, ale je to takový, jo, využívám to dost, ale musí člověk vidět jako, musí to být schopný zkontrolovat, protože vás to taky dokáže pěkně balamutit, to asi víte. Určitě. Aha. A jak teda vypadá váš ideální relax? Jaké volnočasové aktivity rád děláte? Máte nějaký sport nebo úplně jiný koníček? Na sport nemám úplně moc čas, jako bohužel jako snažím se trochu hejbat, ale když to uslyší kamarádi, tak se budou smát. Řeknu, že rád si občas projedu na kole, ale jako třeba loni mi stálo doma skoro celý rok. Ale jako na kolo jdu rád, nebo se jdu rád projít, to občas se s manželkou jdeme projít, ale my máme jako dceři naší je 10 a synově jsou 4, takže s tím 4letým se nedá tolik schodit, takže tam jako není na to tolik času. Ale jako kdybych měl říct, jako co mám hodně rád, tak saunu. To jako tam relaxuju a to se spojuje s tím, že třeba jak mám jako ta práce je náročná psychicky hodně, a je na mluvení, na všechny tyhle věci, plus ty malí děti, kteří taky jsou docela hluční dost často, tak mám rád jako ticho, jako úplný. A občas přijdu domů, abych se potřeboval jako s někým nebavit třeba hodinu, což úplně nejde, ale jako tak ticho a třeba si jako občas jít číst, no to není moc prostor, ale ticho a sauna. V té sauně to právě je, tam není telefon, lidi tam většinou nemluví, a 1,5 hodiny máte, takže do ničeho nekoukáte, jste jen buď v teple nebo v zimě. Tak to je jako taková ideálka. Teď jste zmínil ty knihy. Máte nějaké knihy, které rád čtete a mohl byste doporučit třeba našim posluchačům? Já si říkám, já nemám úplně jako dobrou paměť, ale co jsem teďka čtu Přepište dějiny místní, to mě baví, docela jsem si přál k Ježíšku, jak mi to Ježíšek nadělil. Četl jsem nějakou knížku Odvaha od Markéty Lukáškový, nějaký příběh, prostě fikce židovský holky, přechodu, světová válka, komunismus, vlastně ty šílený osudy, co se tak děli, že to bylo jako fajn, nějaká fantazie, Prečeta miluju úplně, to si rád zhltnu vždycky, to mám přečtení celý. A pak si hodně spíš prohlížím knížky jako odborný, že nějaký obrázky nebo dispozice, jak přemýšlí jiní lidi v architektuře nebo jinde, nebo knížky o umění. Taky, jo. Ale tam je i třeba Kotletu, tady já nevím, Legie a tady ty sci-fi různý, až trošku explicitní.
Teď už teda přejdeme k poslední otázce. Jakou radu byste dal studentům, kteří dnes o architektuře uvažují, nebo klidně všem studentům, kteří vybírají, jaký obor si zvolit? Já se asi budu opakovat, já si myslím, že by je to mělo bavit, jo. Ale zase na mém příkladě je to, že já jsem to šel dělat s tím, že jsem si říkal, ale proč ne, je to jako zajímavý a v podstatě, když to zpětně zhodnotím, tak jsem si nemohl vybrat líp, jo. Já tu práci miluju úplně. Ale na tom Gimplu jsem spíš byl nasměřovaný a nebylo to tak, že bych jako byl 100% přesvědčený. A věděl, že to dopadne takhle. Já jsem taky mohl skončit někde na úřadě, taky jsem tu školu nemusel dodělat. Fakt, aby je to bavilo, no. Aby jako spíš, no, aby je to bavilo. To je jako podle mě jediný, podstatný. Mhm. A tím se tedy dostáváme na konec dnešního dílu BCcastu. Moc vám děkuji za dnešní rozhovor. Máte zač, rád se stalo. Děkuji i vám, kteří jste poslouchali nebo sledovali, ať už na YouTube nebo na Spotify. Budeme rádi za každou vaši zpětnou vazbu, za každé lajky, komentáře, odběry. Můžete určitě sledovat i náš Instagram bc_cast. A od mikrofonu se loučí David Sobotka a budu se těšit u dalšího dílu.